Vážení příznivci krásné hudby, dovolte, abych vás pozval na strhující operu Carmen, která proběhne na tomto krásném nádvoří Horácké galerie v Novém Městě na Moravě, a to 4. srpna. Jako Torádor se představí Roman Krško, jako Carmen Jolana Slavíková a Donem Jose bude Jaroslav Dvorský, který tuto roli zpíval po celém světě, a to mnohosetkrát. Máte se na co těšit. Srdečně vás pozývám na můj 26. ročník festivalu Petra Dvorského na Vysočině.